Když jsem přišla na to, že utrácíme měsíčně 15 000 za papír a za tisk papíru, tak jsem si vlastně nechala spočítat kalkulaci, kolik by stálo, aby děvčata mohly objednávky chystat klasicky přes tablet a pomocí čtecího zařízení, tak se dostáváme na nějaký 200 000, tudíž návratnost do 8 měsíců. Hlavním organizátorem projektu eShopista je konzultační společnost Aconver. VIP partnerem projektu eShopista je společnost DPD. Vy máte automatické procesy ve skladech a logistice. Jakým způsobem? Teďka ta otázka na koho? Do pléna. Tak určitě máme, že jo. To jako bez toho by to dneska nešlo. My, když jsme začínali podnikat, tak jsme měli nějakou, já miluji excelovské tabulky, takže jsme měli takovou tabulečku, kde v té tabulice bylo, že jedna expedentka vychystá maximální strop 10 objednávek, dneska je to dvojnásobek. Takže určitě máme, bez toho nelze fungovat. My jsme přešli před půl rokem na chystání objednávek v buňkách, a to nám zvýšilo efektivitu o 30%. A máme specialistu, který chystá objednávky. Je to ženská, která vlastně dělá support všem těm ostatním expedientkám. Znamená, vytiskne jim objednávky, složí jim je, zlepí jim je, předá jim je a potom máme následnou výstupní kontrolu. Přešli jsme na EANy, nyní chceme, aby přicházíme na technologii, že všechny expedientky budou chystat pomocí čárových kódů, objednávka se nebude tisknout, v podstatě mě hrozně překvapilo číslo a jako kdo mě zná, tak ví, že jsem taková jako chodící kalkulačka. A když jsem přišla na to, že utrácíme měsíčně 15 000 za papír a za tisk papíru, tak jsem si vlastně nechala spočítat kalkulaci, kolik by stálo, aby děvčata mohly objednávky chystat klasicky přes tablet a pomocí čtecího zařízení, tak se dostáváme na nějaký 200 000, tudíž návratnost do 8 měsíců. A vzhledem k tomu, že jsme firma, která se zaobírá zejména prodejem ekoproduktů, i ty látky jsou většinou biologicky prostě jednoduše střebatelné a podobně, tak to určitě má i tu druhou logiku. Takže určitě je dobré počítat a i počítat věci, které by člověk se nad nimi normálně nezamýšlel. Já tady k té logistice a vychystávání objednávek jsou to ještě zastavím, protože ty se nám říkala, že to vlastně byl jako důvod stěhování. Uh-huh. Jestli možná k tomuhle řekneš víc, proč jste se stěhovali, jak to souvisí? My jsme se určitě stěhovali samozřejmě tak jako do 500 metrů čtverečních se 330 lidí nevejde, protože máme nějaký hygienický normy na minimální počet metrů pro člověka. Takže tohle určitě. Ale druhá věc je ta, že ve chvíli, kdy máte dobře systematizovaný sklad a je dobře a inteligentně promyšlen a nejenom jako, že dneska to vymyslím a rok tak funguje, ale ten sklad se nám určitě upsal, je to taky, že se točí podle sezónnosti. I když u těch psů asi ty žerou pořád plus minus na jaře i v létě to samý. Ale samozřejmě v létě se šije jiné oblečení než v zimě. A takže ten sklad pořád jako točíme a promýšlíme. A pokud to tak jako neuděláme, tak nám ta efektivita práce dokáže spadnout až o 30%, což je jako hodně v tom objemu. Já se zeptám Soni, protože teda vím tu informaci, že se jim, nebo psovi, asi tady díky Tomáši a Soni povedlo zrychlit pikování objednávek jako o 100%, že jo? Nám trvá vyskladnění té objednávky, nám teď trvá zhruba 2 nebo 3 minuty a k tomu potom 1 minuta na zabalení. A my toho dosahujeme tak, že vlastně máme jakoby navigaci těch skladníků po skladě, to znamená, že systém skladníkovi spočítá, kudy má chodit po skladě a on při tom jednom průchodu nazbírá 10 objednávek. To znamená, že jakoby ten systém si z těch pozic vybere to nejbližší zboží z těch objednávek, vypočítá to a pak prostě skladník už třeba, nevím, obejde jenom 20 metrů a má 10 objednávek, takže tímhle se to strašně jako zrychlo. Dělali jednu po druhé? Předtím dělali jednu objednávku po druhé, přesně tak. Takže realizovaný přístup teďka. No, takže to se strašně zrychlilo. My samozřejmě tam máme už i balící stroje a já bych ráda, aby jsme do 2 do 3 let už prostě začali s nějakou robotizací, aby jsme byli jako méně závislí na lidech, protože to je prostě fakt, jako na té logistice to stojí, jako nemůžete dělat e-shop, když prostě nemáte špičkovou logistiku. Tam je to jako absolutní. Tam je dobré prostě podívat se do skladu parfumsu, že? No. Taky no, tak my občas jako přesně takhle jakoby obcházíme nějaké návštěvy, inspirujeme se a musím říct, že myslím, že jsme jako fakt na špičkové úrovni v tomto a je to jako neustávající proces zlepšování.
A Agátin svět, kolik vlastně expedujete průměru balíčku v sezóně? To teď teda hlavy mohu řeknout. Ale jo, tak to jsem si číslo nepřipravila, ale chtěla jsem říct tomu, to, že máme ty objednávky strašně složitý. My máme, naši zákazníci teda zaplať pámu jsou schopní procházet webem a objednají nám třeba běžná objednávka má 6-8 položek, dvě knížky, tři hry, něco výtvarného, školní baťoch. A máme asi 40 dodavatelů, to zboží je teda 4,5 tisíce položek na tom e-shopu, to znamená, a ty objednávky jsou takhle složitý, jo? Takže my tam automatizaci těch procesů mít musíme, protože nám každý den naskladňujeme část na paletách ze zahraničí zboží, který se musíme ještě kvůli čajce a podobně, že oetiketovat. Část zboží naskladňujeme průběžně od těch českých dodavatelů a ten systém nám dělá vlastně to, že neustále přežvejkává to, co máme a ty, které objednávky jsou, se vlastně zkompletovaly od těch, na ty jedné objednávce můžete mít třeba zboží od 5-6 dodavatelů, něco máte skladem, něco jste muselo doobjednávat, nebo už předtím bylo objednaný a přichází to, že ten systém to jakoby neustále přežvejkává a vy to máte po 10, my to máme po 5 balíčky, prostě pick-up listy po 5 objednávkách, který se pak se prochází ten sklad a vlastně takhle se balí. Takže asi odpověď je prostě pro publikum, že bez automatizace to od 50 balíků ne, nejde. Jak jsem říkala, my jsme vlastně letošní loňský Vánoce s tím velkým nárůstem zvládli s menším počtem lidí než ty Vánoce. Předtím díky tomu, že teda bohužel naštěstí máme dobrý trh práce a nemusíme se dělat výčetky, že bychom to tady nechávali to nezaměstnaný. Je to asi prostě důležité optimalizovat tu firmu, že náklady firmy jsou taky jeden z vnitřních nepřátelů podnikatele, že jo. S tím se musí bojovat, takže ta automatizace asi je fakt nutná. A vy jedete normálně na centrální sklad? Máme jeden sklad, který jak expeduje ty balíčky, co se posílají a potom vzhledem k tomu, že část zboží se vozíme ze zahraničí, tak pak slouží i jako interní sklad pro ty prodejny a pro ty prodejny, teda ty prodejny dostávají zboží od toho centrálního skladu a od přímo těch dodavatelů českých. Takže vlastně zásobujeme na 6 míst. Výborně, jak to řeší Bela? Já si myslím, že ta automatizace ale je potřeba i jako v tom marketingu nebo v nákupčích procesech, že to není jenom jako ve skladu. Takže pro mě je teďka jako priorita zavést jako tady ty automatické věci třeba v e-mailingu a podobně. I pro tu nákupčí je super, když se vlastně ty procesy zautomatizují a spoustu věcí vlastně se tam už nedělá jenom jakoby skrz člověka. A pomůže to vlastně i tomu zaměstnanci, aby byl efektivnější. A zároveň souhlasím s tím skladem pro nás třeba teďka jako ty čtečky chceme zavádět. A myslím si, že to jako bude další z těch procesů právě, který jako jsou už úplně nezbytně nutný. My jsme zase jako naopak využili teorii jednoho kroku, takže jsme si spočítali, kolik naše expedientka je schopná a vůbec schopná a kolik vlastně dělá těch kroků za den a kolik je schopná vychystat samozřejmě objednávek, položek. My teda to máme asi tady s děvčat nejsložitější, protože ty látky je nutné jako ručně připravit. To znamená vzít roli, položit roli, odmotat, zkontrolovat roli, uříznout a se skládat. Takže v naší průměrné objednávce není 10 produktů, ale 25, protože prodáváme i galanterii a ono, jako pokud ten sklad není opravdu uklizený a opravdu čistý, opravdu jako hodně dobře nachystaný, tak jako je to velikánský problém. Takže u nás ty děvčata nakonec jsme nejsou schopni chystat 5 objednávek naraz. To jako v našem biznesu není vůbec reálné. Takže každá chystá jednu objednávku, ale ve svém vlastním segmentu. Protože v podstatě začínali jsme s tím, že bylo 5 stříhacích stolů. Představte si stříhací stůl. My jsme teda na rozdíl od jiných e-shopů si řekli, že tím holkám zachráníme karpály, takže jsme jim pořídili ruční řezačky. A teď už mají jako automatické lišty, ale v podstatě ta holčina vzala tu roli s látkou, musela s ní dojít k tomu stolu, uříznout a zase tu roli uklidit. Jenom kdybyste chtěli někdo u nás dělat expedientku, průměrná role má 20 až 30 kilo. Takže takových 20 až 30 kilových rolí ona má do jedné objednávky 20. Takže když si to jako znásobíme, tak to není žádná legrace, proto jsme se rozhodli, že uděláme boxy. A třeba je box covčelů, box úpletu a jsou to specifikované boxy. A v podstatě ta holčina, aby nachystala objednávku, dělá krok sem a tam. Neměla by udělat krok navíc. Jo? Takže furt si jako lítá v tom svém boxu a proto my potřebujeme i mít nějaký obrat k tomu, aby jsme ty jako boxy zaplnili celé, protože ve chvíli, kdy jedna slečna má na starosti 3 boxy, tak už je ta efektivita jako úplně jinde samozřejmě. Určitě. Já jsem chtěla ještě doplnit
na téma automatizace, protože ještě jedna strana fungování té firmy nebyla možná změněna, to je nákup. Jedním z našich témat pro loňský rok bylo automatizovat nákupy zboží u těch našich 40 dodavatelů, což teda znamená donutit ty firmy, které v dnešní době některé jsou překvapivě jakoby staromódní. Jo? Oni jim vyhovuje, že jim někdo pošle objednávku v mailu nebo v PDFku a tam mají nějakou paní sekretářku, která to prostě přeťukává do jejich systému a my jsme byli vlastně jako výrazně před nimi, protože my jsme jim všechno chtěli importovat na jejich weby, do jejich systému. S některými se podařilo najít řeč. Zdravím Štěpánkovi, děkujeme, ale jsou firmy, které jsou to všechno, je to pro mě třeba překvapivý, v dnešní době jsou to soukromé firmy, nejsou to žádný jakoby transformovaný státní kolosy, ale pořád jedou na tenhle ten model a my je musíme nutit, protože my se tím nechceme zabývat, tím přeťukáváním, že jo, a musíme nutit, aby měli svoje B2B weby, kam se naimportuje nějaká objednávka, ze kterým máte okamžitou zpětnou vazbu, víte, co vám přijde za zboží a dá se to nějak řídit. Ale v tomhle směru, jako ty B2B, nebo ty výrobci, dovozci, distributoři, tím, že možná nejsou konfrontovaný v tom s tím retail, nebo sami neprodávají takhle, jako, pro veřejnost koncovým zákazníkům, tak vlastně možná nejsou tak tlačení k těm technologickým postupům, krokům a zůstávají v nějaký fázi zakotvený, potřebujeme s nimi zatřást a trošičku jako posunout dopředu, protože to pak to samozřejmě zase brzdí nás.